Já vás všechny zdravím u dnešního videa. Dneska je to reakce na video, zase, protože došel content. A nejjednodušší jako způsob, jak jako ten content vytvořit, je vzít si content někoho jiného. Ptal jsem se na Instači, abyste mi poslali nějaký video, na který můžu zareagovat. Poslali jste mi spoustu, vybral jsem si takový jako nejpěknější asi, protože je Silvestr, že jo, zítra je nový rok. Tím bych vám chtěl taky popřát jako spoustu zdraví, štěstí do toho nového roku, do toho 2022, pardon. Takže já doufám, že se vám video bude líbit a jdem se na to podívat. Tak, už jsem si našel to video. Jdem se na to podívat. Já si to zvětším, ať je to velký. Jinak ještě jak to uved na pravou míru, nesleduju vůbec žádný český youtubery, ani Krásu, ani tenhle, jak se jmenuje, Bender? Nebo tak nějak, možná se to pletu, jo, fakt nevím, tyvo. Takže nesleduju vůbec, jo, takže tak, pro mě to taková premiéra, jako v podstatě. Takhle vypadá 50 000 kalorií. Veselý Vánoce! Tady to máte, je překvapení! Počkej, co na to řekne Adam, kámo, ty masa. Hele, já nevím, ty viděl jsi tyho malou kuchyňku. On tam řekne, že jsi 15-kilový kinder, tak ne, jestli to bude načený. Kámo, takový kuchař, to bude pro něj taková výzva, že ti říkám, že to vyšperkuje úplně do... Ty vole, to musím přeskočit, já mám hrozný problém, když jsou jako videa dlouhý, tak musím furt přeskakovat. Takže to zkusím nějak přeskočit, aby tam bylo něco. Jako co ten Adam, jako co jste domluvil? Ale co, ty jsi to chtěl, co já jsem domluvil, já jsem vás tam jenom vzal a nevěděl, že musíš dát tohle. Já jsem chtěl dělat cukrový pro fantastickou pětku, tak ty vej, že domluvíme michelinského kuchaře. A hovno, ale potřebujeme, každý má michelinskou hvězdu. A co budeme teď dělat? To zvládnem, hele, já mám rejžovár, mám všechno, já vím, že to je hovno ten rejžovár, ale máme tady vybavení jak svině, dáme to do nějakých hrnců a slejeme to sami. Ty vej, máš na to hrnce. Kámo, mám pořád uvaření, čeho se bojíš furt? Toho se bojím právě, toho můžu, zvládnem to. Drž hubu a mazej do té kuchyně. OK. A bacha, smeták. Bacha na tu hromádku a i pak zametu, jo. Proč jsou tady dveře vlastně, to je tak debilní. Tyhle dveře se nepožívají. A ještě jsi tam vzal botek, ty vole. Kámo, tady jsme v Americe, vole, tady se nezouváme. Ty vole, jako, já, mě to vůbec jako zatím nepřijde vtipný, ty vole. Ale dobře, kupoval jsem se na stream a rejžovar, takže jo, ale... Takže jo, stálo tady nevím, nějaká tvoje, nějaký tvůj lover, vole, doba slepenej z krabic, no, víš, co drahýho. Dvě hodiny jsem to lepil, víš, kolik stojí hodina mý práce, vole. No, a ještě musel koupit kvůli tomu troje boty a měl krabice. Kámo, nemáte bejt jako, ale fakt... Ty vole, už jsem na tohle jsem moc starý, ty vole, hoši. Tohle už to začíná být zajímavý, 50 000 kalorií. Já myslím, že kdybys okay, to celý sežral, kalorie, prosím, tak jo? Si chcípnul. Kalorie tady, jo, jinak vám to taky... To si děláš prdel, jenom poleva má 8 000 kalorií, bílá čokoláda v tom má 23 000. Tak prostě víš to, já tady mám 8 kilo čokolády, chápeš ty vole, jo? Počkej, ještě tady mám. Ještě. Já myslím, že kdyby to celý sežral, tak chcípne. Samozřejmě ještě černou, že jo, aby to bylo. A pak challenge, jestli to sníš celý. A přátelé, přátelé. Ty ve challenge se ho sníš celý, 50 000 kalorií, ty ve. Určitě, ty ve. Kámo, neříká se černá čokoláda. Jo, sorry, ale... sorry. Hořká. Přátelé, tohle prosím není mlíko, ale to je smetana. Hoši, to tam je napsaný, že to je smetana. Co dál? To je na salát místa, ty vole. Hele, hele. Hele, hledám řešení a ty hledáš problémy, tak si nasej. Kámo, dojdi za Pavlem. Dojdi za Pavlem. Jdeme za Pavlem. Dojdi za Pavlem, jestli nemá velký hrnec. Jde, ty nemá. Co to je za štrť? Darpi. Vole, si děláte prdel. Darpi, máš hrnec? To víno jsem měl nabídnout. Kámo, já jsem mohl chalet. Tak počkej, když jsem víno, nemáš hrnec. Na. Díky. Nazdar. Čau. Mně alkoholik, víš. Tak, teď se pokusím zapnout. Ale já fakt nevím, mě to vůbec nepřijde vtipný, ty vole. Už jsem asi moc starý. To je průser, ty vole. Už jsem fakt kurevsky starý asi. To vůbec, jako vůbec mě to netankuje, ty vole. Vůbec. To je jako jeden z těch důvodů, proč jako nečumím na ty videa, jako na ty youtubery. Už jsem prostě starý, ty vole. Už to prostě nezvládám, jako na mě to je věková, jako cílený na nějak, nevím, 15 až, nevím, 17, 18, ty vole. Mně už je 25, já už jsem úplně mimo, že jo. Mimo game, ty vole, to už je píči, tohle.
věcech. Já jsem se ježiš, to jsem celé, Uber. Dělej, ne, ne, nalej tam víc, nalej tam víc, nalej tam víc, ať to schladíš, jo. Uber, Uber, Uber. A hovno Uber, je to na pětku. Kámo, Uber nejezdí v Liberci. Počkej. Štěpánka prodává své prdy ve skleničce. Já jsem to četl tady to. To je sranda, ty vole. Co dál? Jako já vůbec nechci být jako hnusnej, nebo já mám rád ty kluky. Jasný, ty vole. Ale to fakt nepřijde vtipný, no. Já už jsem prostě starý, ty vole. Borec tam vylez smetanu z toho sranda jako svině, vole. Mečkem. Kámo, on dostává cukrový postup, ještě tak se nevím, že je taky debil. My jsme byli chudý. Pojď už, jdem si pat čokoládu. Chce jdem si pat? Čokoládu. Teď je to vlastně jednoduchý, celý to tam nasypem. Už mám jaké zajebaná ta kuchyň, ty vole. To mě úplně točí. Prostě už jsem, vole, starý. Prostě zajebaná kuchyň, ty vole, hnus. Hochu, uklid si to po sobě, ty vole. Hlavně si to po sobě uklid, ty vole. Tohle je špatně, celý špatně. Kámo, to strašně přeteče. Vy tam toho když tak míň, ať se to tam sype, piško, ty, jo. Je to čisté. Tady potřebujeme 6 želatiny. Mě zajímá hlavně zajímá, vole, jak to bude vypadat ten finální produkt, jako. Hodím z okna, to je žádnej, moc děkuji. To je bordel, hochu, ty vole. Na mě to hrozně dlouhý i ty videa, jako prostě 30 minutový video, ty vole, ty vole. Jako to nevím, co by tam musel, hele, už to slejvá, to mě zajímá. IQ. To by už jej oči. Kamo, ty už jej od rána, vole. Fuj, co to je za hmotu tam? Kamo, já nebudu dobrý cukr. Musíš to tam dát? Počkej. Jasný, no, to nahoru nějaký formy, jako. Slevu tam asi to víc, jako, ono to pak jako zatvrdne, asi předpokládám, a bude z toho jako ta Kinder čokoláda obrovská, jako. Říkala, že to je třídní. Ono to je... No, já nechci fojí želatinu. Ochutnej to ty. Co s tím dělá? Musím uznat, že mají pěkně udělanou tu formu. To mají jako vymakaný, ty. Jako hodně dobrý. Teď tady asi jasný, tady do lednice, ne? Do rána a pak tam dáme tu tmavou čokoládku a doděláme tomu ten pořádný luk. Doufám, že budeme mrznout přes noc. Ale jako potřebujeme to... To nechci, že by to zmrzlo. Hlavně, že mě se směje ten debil, že jsem to zamakoval. Ale já bych, no, aspoň něco se s tím stane, když to zmrzne, ty makuante. Ne, že do toho budeš odklepávat majgly. Hele, je to tam, doufám, že to tam dopadne to dobře. Každopádně já teď spím dneska. Jo, vlastně trali ven, protože venku zima, že do lednice bys to nevešlo. To Petra, takže... Co? Vyšel vyč***in, ty vole. Tak to bude tvrdý. Prdele, rád bude. Later. Kámo! Já jsem myslel nic, že jsem jako honí pod tou udekou, jak jsem viděl to, ten obrázek, jako. Takže to je to velký zklamání. Kámo! 10 hodin, ty vole. Tak to... Vy to tam máte přilepený, ten igelit. Tam se musí dát asi nějaký tuk, podle mě. Vymazat to nějakým tukem možná, třeba, napadá mě, aby se to jako nepřilepilo. Ale nevím. Ono to proteklo jenom. No, je to hajzlu. Já nevím, co se tady děje, prosím. Teď počkej. Padá to. Před... Jsi to udělal? Ale takže prostě teďkom tady nalijem. Tady to je dobrý ta čokoláda, no, ty vole. Máme tu horkou čokoládu, teda tu horkou smetanu do té čokolády a budeme doufat, že se to rozpustí. To je ta hořká, jako to, ta je dobrá, no, ta chutná moc dobře. Ty to takhle namažou teda. Jo, takže jsme nahodili první vrstvu a teď ještě rozehřeme jednu čokoládka, ty vole. A to je už ten jako výsledek docela. Nebo aspoň jednu část by sežral. Podle mě bych umřel, já nevím, dostal bych cukrovku nebo něco. Hele jo, vypadá to jako Kinder čokoláda. Prostě obrovská Kinder čokoláda, ty. Jako musím říct, že se na to dívám, je mě z toho na mé blbě, protože nejsem zvyklý jíst jakoby ty nekvalitní věci. Nebo prostě čokolády, sladkosti různý a tak. Tak je mi z toho na mé blbě, když se na to dívám, ty. Já jsem měl, jsem si řekl, že přes Vánoce se dám jedno jídlo, jakože cheat meal, dal jsem si guláš s bramborákem, ty. 3 dny, vole, jsem se nemohl nažrat, byl mi blbě jak prase, vole. Když se na to vzpomenu, tak teď, ještě teď je mi prostě blbě, vole. Já jsem se jako v hospodě a borci, ty vedej si guláš, je výborný, ty vole, prostě bramboráky, výborný, ty vole. Guláš hnus, ty vole, mastný jak svině, tučný to maso, ty vole.
bramborák, takový ten pravidelný tvar, úplně takový to kolečko. Odpornost prostě. A ty lidi, jak si čvachtají, jsou na to zvyklí, vole. A tady to, vole, hnus prostě, bleju. Co ale nás na to bude pět, protože teď přijde fantastická pětka, která je tupé ochutnávat a dají vám recenze. Jo, abyste viděli, jestli to doma můžete udělat. Podle mě Jankovi to bude chutnat. Kámo, díky, že jsi mi propůjč... Ne. Fantastická pětka, jak dlouho teda? To je Janko, Sabina, Angel, Krása a Bender teda. Ne, to je pětka. Vany jsme se si dělali! Jo, a tohle, tohle je pro tebe. Mně to prostě přijde mega dětský, no, ty vole, jakože je to skvělý pro děti, myslím si, že sranda, ty vole, třeba můj 8letý brácha bys to byl nadšenej, ty vole, ale jeho 25letý brácha z toho není vůbec nadšenej a je to prostě taký už trapný, no, jakoby. Tak jdi do prdele, tak si udělej formu sám, že to bylo těžký to udělat. Musíme se ještě najíst před spaním. A protože jsou ty Vánoce, tak tady máte od nás, ode mě a od Peti krásný dárek pro celou fantastickou pětku. Zapomeňte, prosím, co jsem řekla. Jsou Vánoce, se to chvilku. Jak se to chce? Já vám nakrojím, já vám to nakrojím. To je trubka. Ne, to je roura. Hele, Peťo, přijde z talířky. Peťo, talířky. Doufám, že tohle, to můžu hned tohle. Peťo, talířky. Peťo, talířky, Peťo, přines ty talířky, vole. A už mají talířky. Co dělám? Takhle se to láme Kinder, ne? Sorry. Ty na počkej, co to záleží podle mě. Ale já jsem nevěděl, že to slyšíš. Bůj mě zlé, normálně, jak se na to dívám, úplně mě bolí břicho, ty ve. Celý, tak sorry, jsem tě podsedíš. Takže... Oh, úplně vím, jak se cítěj, až to sněj, až to sněděj, jak se budou cítit, úplně to vím, ty. Já jsem si spletl koše tady. Věc, která jakoby mě na tom trošku je ta, že jsme si mysleli, báli jsme se, že to nestuhne, tak jsme tam dali asi tak trojnásobek želatiny, takže možná, kdybyste tam cítili něco, co není čokoláda, tak je to želatina. Tyhle, to je dobrá hmota, tyhle, tak nevím, nějaký pancíř, tyhle, protitankový střely, tyhle, to ochrání, tyhle, vůči něm teda samozřejmě. To Janko je možná moc zlatinový. Uděláš mi boxovací kytel z toho. A tenhle spodek, ten je příjemně takový pudinkový. A co je tohle? Nečvrčí se. Kamu. To je tvrdší než Enjoy po týdnu. Sranda. No ty vole. Tebe chutná všechno, co má tvar. Je to dobrý chuťově, ale je tam ta želatina. Cítím takový. Jako? Ale ne. Já bych to nežral, ty vole. To... Vůbec bych to nežral, ty vole. No, ale jako musím říct, že ten tvar, že jsem docela jako poved. Že jako dobrý, ty vole. Takže, jako dobrý, jako super video, ale říkám, je to pro, podle mě je to pro už úplně pro jinou cílovku, než jsme jako, než jsem já, jako. Nebo je třeba lidi, kteří se koukají na tenhle kanál, že si myslím, že na to koukají spíš jako starší lidi. Jako dobrý jsem zprostej třeba hodně, ale myslím si, že na to koukají jakoby starší lidi třeba, nebo 20 plus třeba, nebo 25 plus třeba. Tady to je taky pro děti, hrozně pro děti. Myslím si, že to je skvělý pro ty děcka, víš, pro mě jsou vysoký nadšený jako z těch věcí, že prostě Kinder čokoláda je prostě skvělá, že jo, strašně chutná. A mě to udělají ve velkým prostě, jo, prostě... A pak to jako ochutnávají, že jo, a to je prostě strašná sranda, teď prostě se to třeba tam přilepilo, ty vole, je to hrozný problém, víš co, prostě zápletka, ty vole. Je to skvěle napsaný scénář, ale je to taková pohádka pro děti, ty vole. Takže jako za mě super, ale já prostě zůstanu věrnej svým nějakým lidem, kteří sledují prostě na YouTube. Kdybyste chtěli vědět, kdo, třeba, co sleduju třeba na YouTube, tak mi třeba napište do komentářů a já vám to třeba pošlu odkaz nebo tak. Ale tadyhle to, pro mě je to taky, už začíná to, jak znáte Fizzyho, Fizzy style, tak je to taky, jako začíná to podobný level za chvíli, no. Takže doufám, že, ale jako skvělý, bude, pro ty děcka, to je jakoby ty děcka hlavně tvoří pro mě většinu dneska toho YouTube, takže to je skvělá cílovka. Co se týče jakoby vydělávání nějakých peněz, že? Takže za mě ty asi dobrý nápad, jako. Jsou tam nařvaný kluci, jo, pěkná holka. Jo, takže jako dobrý, ty vole. Super, ty vole. Takže díky, že jste se dívali, dneska je taky asi silvestrovský speciál vlastně, ty vole. Takže se mějte hezky a vidíme se zase brzy u něčeho krásného. Chci dát ten Fulio Eating konečně, ale ty vole, prostě to jsou samý problémy. Já každý den někde lítám jak idiot, no. Takže tak.